Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adriana Bartošová. Adriana Bartošová tohle teďko dostala, to je Český lev, za Masky ještě s kolegou, a to konkrétně zejména za film Václav Havel, že jo. A vy jste teda spolu dělali Havla, to není tak jednoduchý, že jo, protože on ten kolega dělá nějaký 3D modely, aby pak tady uvidíme, jak jste vyhrála. Za nejlepší masky získává Adriana Bartošová a René Stejskal. Robila vlastnou atmosféru. No to je správně. No, tam nebyla žádná. Ani vzadu, ani vpředu, ani na boku, mrtvo. Ani před barákom, pardon. No ale ne, tak to chápu, že máte radost, když něco vyhrajete. A oni tam tak v karanténě stojí, že jo? No tak... No, kdyby, no, to je jako... Tak je to daň taky tomu, že musí být takhle od sebe, nebo co? Vůbec, my jsme ne, jako... Tam jsme v podstatě, my jsme mali sál Rudolfína Velkého s rozostupmi, všetci samozřejmě v respikoch, než jsme přišli. Říkáte v respikoch? A já jsem to tak poslala. To zní jako v aspiku trošku. Tak v respirátoru. Se líbilo Pavlínce. Zlatý aspik, nějaký no, šťastný trošku, aspik. Trošku jsem tam hodila to slovenské. Ale, no, ale to je správný. Ale takže tam ta atmosféra byla těžká, hlavně každý, kdo koho vyhlásili, tak odcházel domů, že jo, tam, takže takže čím dále tím, jako tam bylo méně lidí. Méně lidí. Takže no, ale asi... tak vy jste dostala, ale měla jste radost a máte, ne? No to je, to jsem nadšená, samozřejmě Renda je nadšený, protože ten samozřejmě... Vy jste to dělali spolu? No, a no. On dělal ty 3D modely, nebo co? Nebo ne, jak... no on dělá, že jo, on dělá hlavně speciální efekty, takže on vyrábí a vyráběl vlastně pro Havla pytle pod očima. On dělal pro Havla pytle pod očima. Přesně tak, protože my jsme točili vlastně 20 let rozestup. A jak dlouho mu trvá jeden pytel pro Havla? No, to jsem se neptala, to budete muset mu zavolat. Prý se znáte ještě ze Saxány. Já bych mohl prodat pytle pod očima. No možná by koupil, že by si vám obtisknul. Já bych prodal, no, ale... tak on musel udělat tyhle ty speciality, protože ono se to tak všechno... Tak to se modeluje všechno a tak a on je teda jako geniální, protože všechny ty věci robí neuvěřitelně moderně. Aha. A ta jemnocitná, protože dnes vlastně to snímání kamerami digitálně je neúprosné no, a vlastně ty maskerské věci, které my jsme mali velký stres aj z lepení a zo všetkého, tak vlastně to je fakt neuvěřitelně jako jemnocitná prácička a on je na to geniální. No ale lepí se pořád trošku stejně, ne? Lepilo se, protože, ale jsou ty tyly jako jemnější, dlouho nevydrží. Renda pro nás vlastně, Renda měl na starosti Havla, ale protože jsme neměli na přípravy jako úplně tolik času, tak nám pomohl i s Olgou, s jednou parukou, kterou vyráběl, to byla ta šedivá, ta poslední fáze. A taky pro Dubčeka nám udělal špičku na lepení. Takhle vidíte Havla, Dubčeka a toho samozřejmě v rámci toho filmu. A co bych třeba, protože to je práce ve filmu, tak tam je to na chvilku, na ten záběr, pak se to může celý rozsypat, zase se to opraví a tak dále, známe to a potěj se a musí se toto. Ale takhle do života třeba, jako ta vaše maskerská dovednost, jo. Kdybych třeba chtěl být Wofous, jenom Wofous, ale to vůbec možný, třeba Wofous hezčí. Co byste jako mi doporučila jako v rámci ličby? No. No já vím, že se to těžko hledá, ale tak... No, tak to, máte charisma, takže to je fantastické. No to si beru to sebou už, vždycky, to no, už, no. To už vás rozjasní. To mám sebou fakt, to chce, když kamkoliv jdu. Takovou jako rozjasněnou pleťovčičku, úplně jemňoučkou. Jemnou pleťovčičku, jo. Jemňoučkou, pak malinko kroužky pod očima schovat. Malinko, možno malilinko obočička, ale tak jako béžově. Jo, já jsem troši lilinku teď taky nalíčený malinko, protože kdybyste viděla Origoš, tak jsem Wofous jako horší. No, ale jenom Wofous takovej šetší, takové jako... Trošičku. Takže teď už máte šťávičku. Teď už mám šťávičku, no. Tak to je no, dobré. Původně tak jsem ještě... takový malinko suší, jako. No. No, tak a to je na kameru v pořádku, ale třeba no. Jako do života, na denné světlo, ještě byste mohl mít trošku jako více, jako toho krémiku, abyste... Krémiku ještě... více, jo. Iba na jisté města. Jo, a že bych si třeba za... Jo, prostě si zatří trošku, abych nebyl jako vidět. Ne, úplně jemně. No ne, tak vždycky si říkám, maskéři, oni dělají ty
figury a role a tak dále. A jak by to bylo v tom soukromí, že jo? Tak ale to zase, já děláme to, protože v podstatě já jsem začínala, i když jsem studovala maskéřinu, tak jsem začínala dělat spíš módu a modní focení a modelky. Takže spíš jsem dělala tyhle ty rádoby civilnější záležitosti. No civilnější, já jsem pár modelek potkal po focení a je nepoznala. Teda takhle. Jako nalíčené či odlíčené? Ne, když byli odlíčený, tak... A ty hodně dobrý jsou i odlíčený, hodně hezký. No tak hodně dobrý, jo, no tak ty jsou na tom pak jako já. No. Ale je pravda, že ta proměna u ženy je nějak daleko větší, to je zajímavé. Tak ono to trvá a já třeba... Vy se třeba líčíte ráno jak dlouho? Vůbec, já se líčím jenom k vám nebo na lvi. A jinak no, já ani nebo, jsem, ne, no. Nebo na večer, když jdu někam, tak ráda, ale jinak do práce třeba to nemám ráda. No taky říkám, já vstanu pěkně. Já jsem hezká, já jsem ze sebou spokojená, sice to někdo nevidí, to se nedá nic dělat, pak když se namaluju, tak dělá, že tak musím chodit furt. Říkám, jsem blbý, to nevidí. No, nevidí, no tak to jistě to vyžaduje určitý smysl pro krásu, no, která je schovaná. Já to tam vidím, že to je no, a že mám v sobě kus cudný krásy. Tak já a hlavně nechci, víte co, já dělám s herečkama, s modelkama, tak je nepotřebuji jako s nima soutěžit o to, která je výraznější a hezčí. Hezčí. Ať si holky jdou, on se to hned okouká. Já se dám masnej drn a prostě nenamalovaná. No, a oni za chvíli zahlídnou ten pravý půvab, že jo? Co se nedere? No, popelka. Přesně. No, ale tak tohle byla asi velká výzva, tenhle film, že jo? No, hodně. No a tak to je krásný, že to takhle dopadlo. Já jsem nadšená, protože v podstatě. Jak jsem hovorila, kdyby jsem to měla vzít hlavou, tak určitě nie, protože tu zkušenost, tuhle tu jsem nemala nikdy. A samozřejmě nebyť právě jako celého týmu, kde Renda tam odvedl prostě neuvěřitelnou práci. Ale co třeba, no tak to lidi mají možnosti vidět a konfrontovat, ale tak někdy to je někdy nemožný, ne, udělat tu postavu z toho herce. No tak pro mě, já jsem si myslela, že jste ani to nedám. Nebo že to tam jako nemůže být. Být, no. No, jako to byla, oni všichni tleskali už půl roku dopředu, nebo jak dlouho, že mají Havla. A říkám, jako tam je 80 mluvených rolí. A jako je fajn, že máme Havla, ale jako tam je Olga, která tam je docela dlouho a tak dále. Takže pro mě jako třeba Aňa byl pro mě oříšek, nebo nějakým způsobem jsem se chvíli to musela zpracovat, protože věci, které fungovaly na Olze, na ní nejsou přenosní, protože má úplně jiný tvar v obličeji. No to si myslím, no. Takže ty věci pak, a to naštěstí mám tu zkušenost tváře dřív, kterou jsem dělala, že opravdu to není o tom, že vy jenom okopírujete to, co je na té předloze, to dáte na toho, na kom to děláte a funguje to, jo. Že vlastně potřebujete v tom obličeji toho člověka hledat, jako hledat. A co byste na mě našla, jako? Podle toho, co bychom robili. Tak co myslíte, jako, že bych mohl dělat? Co by bylo zadaně? Tak já mám pro vás taky darček, jsem vám přinesla. Jste mi přinesla darček? Já jsem vám přinesla darček. Jste hodná. Vyrábal to Renda. Je to knírek od Havla. To je knírek z toho filmu, jo? To je knírek z filmu od Havla, jo. Ježko, by řekl, paruku, je... kterou on vyráběl, protože oni nám Havla ostříhali v polovině, takže asi... To je cena relikvie. Ano. Asi třetinu filmu měl Havel paruku, kterou vyráběl Renda, tu mi nepůjčil teda. Aha. Takže kdybyste chtěl celkový vzhled, tak to musíte zavolat Rendovi, ale ten knírek vám můžu nalepit, můžeme se na to podívat. No tak knírek ze mě Havla neudělá. No tak, ale můžu vám ho dát teda, nebo jestli chcete, můžeme ho zkusit nalepit. A nebo pak teda... No tak, a čím ho budete lepit? No, mastixem. Já to chápu. Tak si ho nám přiložte. Jsou pak ty odlepovačky. Já to vím, ale... že to je nepříjemný, to chápu. Ale no, tak ale tady ho máte, co... je to základ. Ne, tak to udělejte, ať to jednou lidi vidějí. Oni teda neuvidějí to, co to je to odličovat potom tím lihem. A když tam člověk má toho rudýho kníra já ještě vím, tři neděle. Já vím, to je to je tuhý tři dny no, potom. A dva dny jí a má... Dva dny má vídle mastix, pořád to tam cítí. A to, proč se nevymyslel, jestli lepšího není nic lepšího? Je nejlepší, no. No tak mě ho schválně přilepte, ať to lidi vidí. A to, vy to tady uděláte halabala, vy s tím vždycky prudíte, že jo? Já to udělám halabala, uděláme to pro, dám vám tam tři točky. Jako Renda, teď se nekoukej, já jdu z téhle strany, jo? Uděláme to tak jako na tři tečky, ať vás tady úplně nevytrápím. No tohle je úplná legrace proti tomu, co je normálně. No je vždycky jako ale Almara a to půl hodiny a tohle. Ne, to je hrozné. Jo, tohle dostanu. Já vám to radši dám, ať vás tady nevy to.
Tak. To je. Tohle je mastic, no, to si pamatuju. No, to je. To je. Kde to jste je. Ho měl naposledy? Mastix. No, nevím. Ukažte. Je. No, už ho cítím. Už jste nešťastný. Už ho cítím. Tak já takhle jenom. Já to přežiju. Teď budete prstíkem dělat, že jo? Budu, dobré jste. Teď přijde ještě tohle, víte. Dělaj, no, tohle vždycky, jo. No, vždycky. To je předzvěstý hrůzy. Teď to tam frknu a pak to chodí furt opravovat. Furt. Furt voždibáváme jak trouby. No. No nádhera, ještě se to robí. Se podívám na Havlíka. Je to skoro tam. Jo? No. Tak to se podíváme. Já když mám takhle, tak to vypadá, že jsem něco ukradl právě. Ukažte se. No, tady už se mi to odlepuje, ty no, tak kraje vždycky, že jo? No ne, já jsem vám to tam už teď nezalepila pořádně, takže... No. Mám pocit, že to se mnou... Ale ještě ta paručka. Jaká paručka? A já ji nemám. No takhle, že bych měl ještě paruku. Ne, jo. To vůbec. A já myslím, že to by byla výzva ze mě dělat Havla. To byste se nadřeli. No ale já mám takový ty gumičky. A kdybyste měl ty dlouhý vlasy, tak ono to docela jako naopak, to... kdyby vás potřeba... A nemuseli bychom vás dělat za starýho lepením. To zase bychom vás tolik nelepili. Jenom bychom vám takhle dali ty gumičky. To je fajnový. A já si myslím. Fajnový, že vy jste taková ale citlivá, to mě baví. Jste starý, tak to je dobrý, to bychom nemuseli se s tím patlat. To jsem neřekla, vy jste sám řekl ty pytle. To jsem řekl předtím, ne, ale já kdykoliv jsem se... Já vypadám jako takový sňatkový podvodník z rychlíku Praha Košice, jako. No, prostě s Havlem mě to fakt nepřijde. To je vidět, že Knír... A Renda... By si se mnou poradil. Hladou. Knír je utrpení, protože se nedá jíst, herec to nená, vůbec fousy jsou utrpení. Jako může, my jsme dovolili jíst. Jo? Uh-huh. No ale pak se ty kraje přilepují. Jako... No, tak to odlihujete, zase to nejde. Ale umím dobře, no. Jo. Máte tady líh? To hezky odpotil, to víte, že ho mám. Jo, dejte. Chcete hned teď? No, já se odličím. Dobře. Abych taky ukázal, co umím já. Tady, ale počkej, to nemám. Nemám to... Čím to učistit? Jo, takhle byste vzala jenom ten líh. Jsem vzala jenom tohle. No, naštěstí, no, vidíte. Tady mám svoje no, pomůcky. Super tým. Naštěstí tady mám. No, tak já se odlíčím, Adriano. Dobře. No a vy teďko, když máte lva, no tak to vám udělá ještě lepší kredit práci, že jo? Tak uvidíme, doufám, že jo. Tak prosím vás, já vám gratuluju, díky, to je váš velký úspěch. Líbilo se mi, jak jste reagovala. Děkuju. Protože... Já jsem krásný reakce, musím říct. Tady. Jo? Asi 3 dny. Opravdu jako mě to nesmírně potěšilo. I mi přáli předtím lidi hodně. A vlastně psali kolegové různý lidi, který jako nevídám, některé herečky, který jsem nikdy nepotkala. Fakt jako mi to udělalo radost, že člověk se... Protože tady hodně slyším... Lidi jsou tak jako radši 30%, aby jim nikdo nic nezáviděl a mě to nebaví. Ne, ta je dostala na 200%. Tak no, mám opačnou zkušenost se stojnou věcí, no. Takže mám radost, že jako ta radost může být, no, že zatím... Může. A je to krásný. A gratulujeme vám. Díky vám. Adriana Bartošová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na skanálu televizních obrazovek a mějte se krásně.